přijde do téhle země, je vždycky pro mě spojený s takovým sladkokyselým takovým smrádkem toho místa. A samozřejmě lidé a krajina, která je naprosto rozdílná oproti tomu, na co jsou zvyklí evropské oči. Jsme tady v Pakoši, takže za chvilku se dozvíte, co tady vlastně budeme dělat. No. Na cestě pod kopec jsme vlastně potkali vracející se skupinu mojich kamarádů, kteří uspěli na vrcholu, vylezli tam. Bylo to v jejich tvářích nádherně odražený. Nejenom to úsilí, ta únava, ale samozřejmě i ty zážitky, pro které my teprve jsme jeli. Spoustu vody, kolik uteklo od doby, kdy jsem tady šel poprvé a opravdu šel, protože neexistovala tady cesta, byla tady jenom louka, nikdo nikde. Já jsem asi ve výšce nějakých 4200 metrů, jmenuje se to Babušar Pas. Je tomu opravdu 19 let na zpátek, což je strašná díra. Teďka už v tuhle chvíli se to všechno změnilo, zbyly vzpomínky, nevím, jestli nostalgie, v každém případě ty vzpomínky jsou do dneška pro mě živý. V momentě, kdy se odpoutáváme od řeky Indus, to znamená od Karakona Highway, se najednou zabořím do takového dramatického údolí, který je opravdu sevřený z obou dvou stran obrovský skální stěny, kde se táhne tenunká říčka, která vlastně vyústí až do malinký vesničky, která se nazývá Tarašing. Je to takový pro mě aspoň takový skanzen prvobytně pospolný společnosti. Žijou tam lidé, hospodaří tam a je to takový první bod. Hele, seš tady pod Rupálskou stěnou, odsud už startuješ za tím svým cílem líst na kopec, který jsem si vysnil. Slovo basecamp je pro mě synonymum zastavení času. Jste na opuštěném místě, obklopený překrásnou přírodou a máte jednu obrovskou výhodu, která vlastně v
tom 21. století je téměř nedosažitelná. A to je to, že nejsou tam žádný rozptylovadla typu telefonů, typu povinností. Ne, je to moment, který si můžete vychutnat a oprostit se od běžných věcí, které jsou spojené s normálním životem, beton šlapky uprostřed civilizovaného světa. Na druhou stranu to neznamená, že se zbavím veškerých těch vymožeností technologií. Mám samozřejmě různé povinnosti vůči svým partnerům. Musím psát články, dávat vlastně raport z těch míst. Ale je to jednosměrný proces. To znamená, že v momentě, kdy se rozhodnu něco takového dělat, pošlu zprávy přes satelit, nějakým způsobem samozřejmě komunikuju jenom s těmi nejbližšími, to znamená s rodinou. Ale je to jednosměrný proces. To znamená, že je jenom na mě a na daný momentě, když se rozhodnu něco takového vlastně vyslat do toho světa. Samotná rupávská stěna byla výslednicí mých předchozích horolezeckých kroků a taky samozřejmě nějakých snů, který jsem si střebával skrze knížky. To znamená, že když jsem se objevil po tuhle obrovskou stěnu poprvé v roce 2011. No tak se začíná odehrávat jeden příběh, který nevím, jak skončí. Dostal jsem se hodně vysoko, nějakých 7400 metrů, vlastně do dneška nejvyšší solo pokus, který tam na té stěně je. Strašná depka. Nikdy jsem se tak hrozně necítil. A odtamtud jsem se musel vracet touhle s tou dramatickou stěnou, to znamená přes více jak 3,5 kilometru jsem zase musel slízat nazpátek. Kurva, jsem nasranej a zoufalej. Nicméně to mi neodradilo, takže druhý pokus, který já jsem vlastně dělal nejprve aklimatizačně z druhé strany, to znamená z Diamirský, abych si i prohlídl případný sestup z vrcholu, tak skončil tím, že jsme vlastně vylezli na vršek alpským stylem a podívali jsme se do té krásné krajiny, která je výjimečná tím, že vy jste víc jako kilometr vejš než všechno okolní a vidíte na Karakoram, Hindukuš a vlastně do vnitrozemí Pakistánu. Jeden by řekl, hele, to stačí, jo, protože máš odškrtnutý kopec, tak co, nemusíš se sem vracet. Hotovo. No ale to by znamenalo vlastně negování té předchozí myšlenky a ta byla vylíst touhle s tou rupálskou stěnou, novou cestou. Teď jsem tady po třetí, přede mnou je příběh, který ještě neznám konce a těším se na to, co mi přinese. Thank you.
Jeden by řekl, že je to takový ztracený čas čekání na všemoucího, až nám pošle dobrý počasí, ale využít tenhle ten okamžik toho malinkýho vlastně zastavení, kdy nemůžete nic dělat, je váš privátní čas, který si málo kdy můžete kdekoliv užít. Jo? Řeknete si, jedete na dovolenou, tamhle, že si lehnete k rybníku, ale pořád vás někdo může vyrušovat, říkat, ale tohle si neudělal, tohle si neudělal. Tady ta dostupnost těch okamžiků, že by se musel něco dělat, je vlastně nulová a nezbývá, než si lehnout a užít si ten čas v té podobě, že si třeba přečtete knihu, a to je prostě úžasný, úžasný moment. Ten idealistický pohled na pejskem se samozřejmě okamžitě ztrácí v momentě, kdy moje oči nasměrují na kameny, které nesou jména těch, kteří se snažili líst na ten kopec a kdy ty jejich cesty tam skončily. A v tu chvíli bych mohl říct, že to je normálně hřbitov. Ležím tam vedle hřbitova nebo přímo uprostřed hřbitova, jsem já taky ta mrtvola, nebo já ještě nevím, že jo, mě ještě ten osud není naplněný, nicméně v tu chvíli najednou začne být ve mně taková malinká dušička a řeknu si, jako má to nějaký smysl, je to vlastně něco, co chci podstoupit. Já nechci, já nejdu tam ani s tím cílem si ublížit, já si tam jdu pro zážitky, ale ta připomínka těch, kteří tam ležej, je samozřejmě varovný prst. Zvednutý varovný prst, dávej si bacha a udělej pro to maximum. Je zajímavý, že lidé žijící v tomhle tom překrásném přírodním prostředí nemají přirozeně okamžitou touhu jako my. To neznamená, že nechodí po okolních vrškách a nemají tam třeba různý místa výhledu. Neláká je vyloženě líst na nějaký nejvyšší kopec. Je to daný asi tím, že životní úroveň, která tam je, je tvrdý chleba a nezbývá jim tolik času. Přesto myslím si, že v nich zraje tenhle ten okamžik, vidějí nás, jak se škrábeme na nějaký kopec, podívat se, co tam nahoře je. I když třeba zjistíme, že tam nahoře nic není, jenom opuštěnost, chlad, zoufalství, tak třeba jednoho dne si z téhle vesničky vylezou na vršek, na Gapardotu a podívej se, jak to vypadá.
Každý místo i ráj se zají, protože v momentě, kdy si užíváte všech těch bonusů, o kterých jsem předtím mluvil, tak najednou zjistíte, že ten život přece jenom běží někde jinde. Tudíž v momentě, kdy se to začíná stávat peklem, začne jak sora vás svědět pod kůží a chcete něco začít dělat, to je ideální čas pro ten start do té stěny. I když víte, že vás tam čeká protivenství, tak je to změna. Je to moment, na který jste se připravovali fyzicky, ale samozřejmě i mentálně, kdy člověk s různýma obavama se v noci budí, co bude, jak bude, ale chcete už znát tu odpověď. A to je ten moment, kdy vstupujete vlastně do té stěny a kdy můžete dělat ty kroky, za kterýma jste vlastně přijeli. Samotné rozhodnutí, kudy polezeme, je zajímavý, že vlastně padne až na místě. Je to souhra několika věcí. Za prvý zhodnocení v danou chvíli kondice té stěny, to znamená, jak je zaledněná, jak má nasněženo v danou chvíli, detailní nasledování, kudy ten rok nejčastěji třeba padají laviny a kameny. Protože s tím se setkat jako v průběhu výstupu znamená samozřejmě konečnou. Já to nějakou jenom svojí vůli nepřetlačím a ty přírodní síly jsou daleko silnější. Musí být naprosto jasný, že tomu, co chci tam dělat, věřím, že tu logistiku, kterou jsem si připravil, že je reálná províst, nesmí tam být žádný pochyby. Ta nejistota, která vlastně pramení z momentu, který je daný tím, že dělám první lidský otisky do míst, kde nikdo nebyl přede mnou, tak já ji musím v nějakém momentě zatlačit. Samozřejmě musím počítat s nějakou empirií, že přijde, to znamená něčím nečekaným, to je automatický, ale musím věřit v to, že se dokážu s tím popasovat a dělat kroky ne pod tlakem zoufalosti, nebo respektive strachu, ale naprosto z rutinérní přesnosti. Okamžiky těsně před startem jsou trýznivý a je to daný tím, že jenom čekáte na přízeň, kdy přijde nějaká perioda dobrého počasí, která přichází přes satelit, ale zase na druhou stranu moc dobře víte, že i když jsou to nějaký matematický modely, je tam člověk, který je vzdělaný v tom počasí a umí dělat nějakou předpověď, tak není to věštec.
do 3 dnů se umíme trefit a my tam jdeme ne na 3 dny, ale my tam jdeme na minimálně 7 dní, to znamená další 4 dny. Já mám postavený téměř na páře, na vodě a přesto musím věřit, že všechny tyhle ty následující dny budou můj prospěch. Vím moc dobře, že to je loterie, tak ale to už je loterie samotný život od svého prvopočetí a nevěřit ve šťastnou hvězdu, to pak se nehneme. Jedna z důležitých věcí, kterou jsem se naučil při lezení v horách, je trpělivost. Je to zajímavé, protože moje duše je hodně těkavá, ale nejde vůlí ani silou přemoct přírodní síly, takže vyčkat si na správný okamžik, který nemusí nikdy přijít v danou chvíli, v té dané sezóně, je jedna z důležitých věcí vůbec přežít a uspět, a nejenom na vrcholu, ale samozřejmě i to, že dáme nějaký platný pokus a třeba z něho bude muset zase zdrhnout. To je věc, která je hodně důležitá, uvědomuji si a rozhodně tlak toho, že se mi blíží odlet letadla, který se dá přesunout, ten vlastně mě na nic nemotivuje, nehledě na to, že vím moc dobře, že ten kopec nemá nožičky a i tu příští sezonu tady bude. Vyrážíme s Tomášem, nevím, jestli ty naše kroky neskončí hned někde na začátku v dojezdišti lavin nebo někde v půlce se šutrem v hlavě. Vylíz cestu, uzavří příběh, je super, můžete jít na další kopec. Tady ten příběh je pořád otevřený. Doufám, že vylezeme na vršek, ale i kdybychom nevylezli na vršek, tak jdeme pro zážitky. Musím se zase nějakým způsobem líp připravit nebo si jenom počkat na dobrý počasí. V tuhletu chvíli začíná náš nový příběh. Nový řádky zaplňují zatím nepopsaný list. Se můžu znova s touhle krásnou stěnou setkat. A to je dobrý.